Já ještě shodou okolností působím v Praze AI, která vlastně takový spolek, který si dává za cíl udělat z České republiky, teda z Prahy, světový centrum umělé inteligence, protože ten talent tady na to máme. Tomáš Mikolov získal titul PhD z VUT v Brně za práci na neuronových sítích aplikovaných na jazyk. Patří k nejcitovanějším vědcům v oblasti zpracování přirozeného jazyka a strojového učení. S více než tady 65 tisíc citací, a to už bude víc, viď? Asi jo, dobře, to už bude víc. Pracoval jako vědecký pracovník v Google Brain, což bylo v roce 2012 až 14, a potom ve Facebook AI Research, což je 2014 až 2020. A v současné době staví nový výzkumný tým na Cirku v Praze, což je součást ČVUT, se zaměřením na komplexní systémy a všeobecnou umělou inteligenci. No a když tady to převedu do normální řeči, tak Tomáš je jeden z našich nejvýznamnějších vědců vůbec. Je to úžasná kapacita a my máme obrovský štěstí, že nejenom se nám vrátil domů zpátky do Čech skoro po 10 letech v Americe, ale ještě, že nám tady vlastně dneska dělá tu přednášku. Třeba když jsi právě přišel z České republiky do Ameriky, do Google Brainu, a měl si ten Word to Back, úžasný nápad, o kterém by bylo super, kdyby se lidi dozvěděli víc, tak jaká vlastně byla ta implementace? Prostě jsem Tomáš, přiletím do Silicon Valley, tady přijdu, nebo do Mount View, nebo kde jsi byl, a mám tady Word to Back, super nápad, zlepší vám to Google o prostě stratosféricky. A teď přijde ta část té implementace a část vůbec toho se prosadit jako nový člověk v novým kulturním prostředí, všechno. Jak jsi na to šel, jaký jsi měl pocity, jaký jsi měl třeba překážky, to bylo super slyšet. To byly nové typy jazykových modelů, které byly založené na rekurentních neuronových sítích, o kterých se věřilo asi 20 let, že není možné natrénovat. A mně se to právě podařilo, protože já jsem ty výsledky, že to možné není, neznal, takže se mi to prostě podařilo. Myslel jsem si původně, že tam mám prostě nějakou chybu v kódu, když jsem právě zkoušel rozchodit ty neuronové sítě na velkých datasetech, a protože mi to prostě divergovalo, a místo toho, abych prostě se vzdal a řekl, aha, tak to není možné, jak třeba napsal o tom článek Joshua Benjiho, který pak vyhrál Turingovu cenu asi před rokem a půl, ale ten právě napsal asi 1993 článek, kde vlastně řekl, že to možné není. A z nějakých důvodů, které se později ukázaly jako mylné. Nicméně ten výzkum se tak zaseknul asi na 20 let, protože spousta lidí ten jeho výsledek citovala, jako že to je důvod, proč to nemá nic cenu zkoušet. No a já jsem ten výsledek pořádně neznal, trénoval jsem si ty neuronové sítě, a tak s tímto jsem se právě pak dostal do toho Google Brainu, protože jsem byl vlastně na světě první, kdo to dokázal trénovat, tady tyto typy neuronových sítí, které zároveň ještě jsem rozhodil pro to jazykové modelování, a tam jsem měl jako nejlepší výsledky na světě. No a když jsem teda přišel, teda abych se k tomu dostal do toho Google Brainu, to bylo tuším říjen 2012, tak jsem právě viděl, jak kolegové si tam hrají s těmi neuronovými sítěmi, ale oni teprve začínali a ty výsledky jako mě nějak neohromily, protože když jsem na to kouknul, tak prostě na první pohled bylo vidět, že to mají chybu, protože prostě se podíváte na nějaké ty perplexity těch modelů, a vzhledem k tomu, že jsem na tom už dělal asi 6 let a těch modelů se natrénoval tisíce, tak jsem už prostě tehdy věděl, jak na jakém datasetu to může fungovat, jaký je potenciál, a prostě vidíte, že něco špatně pak už na první pohled. No. Takže jsem to tam tehdy s nimi začal zkoumat, to byl první týden, co jsem tam byl, a nakonec jsem tu chybu našel. Pak samozřejmě museli začít používat ty jako vylepšené jako kdyby metody, které jsem měl popsané ve své disertačce, ale každý, kdo pracuje pro Google, tak není genius, a rozhodně tam taky jsou normálně lidi, kteří dělají chyby, a je tam spousta věcí, která se dá vylepšit. A když jsem viděl třeba, jak tam někteří vědci trénovali právě reprezentace slov pomocí vektorů, což je taková jako ještě jednodušší neuronová síť než ten jazykový model, tak jsem viděl, že prostě používají až tak jako slepě a dogmaticky nějaký model, který vyvinuli někteří jiní vědci na nějaké slavné univerzitě o 10 let dříve, a tak jsem se jim tedy snažil jako vysvětlit těm Google vědcům, že je to zbytečně složité, že oni trénují vlastně model velmi dlouho na mnoha počítačích, kde pak nakonec bez tak skoro jako přes 99% parametrů zahodí a nechají si jenom ty slovní vektory, a že vlastně plýtvají tím výpočetním časem, a kdyby naopak trénovali
Kdyby se soustředili jenom na ty parametry, které jsou opravdu důležité, tak by to celé jako velmi, velmi rychle zrychlili. No, jenže když jsem to takhle řekl, tak jako to mě nikdo neposlouchal a všichni řekli, jo, to je nějaký tady nováček, tak jako budíš, tak jsem to prostě musel naimplementovat sám, no tak to bylo v tom listopadu, tuším, 2012, kdy jsem tady to jako na tom seděl a s tím, že už jsem měl prostě tady ten kód bez text části napsaný už z dřívějška, takže jsem to jenom rozšiřoval a snažil jsem se to prostě rozchodit na ještě větší datasetech, no a výsledky mi vyšly z toho docela jako rychle dobré a zase to fungovalo prostě výrazně jako skokově lépe, než co tam měli ostatní lidi v týmu, takže pak mi napsal právě Joshua Benjo, kterou jsem zmiňoval e-mail, že zrovna pořádá novou konferenci a se jmenuje iClear, běží to dodnes, ale tehdy to bylo první ročník a jestli tam nechci taky poslat nějaký článek, že by to bylo jako zajímavé, protože prostě první ročník, potřeboval sehnat nějaké lidi, co tam něco vůbec nasubmitují. A tak to jsem nad tím pak seděl vlastně o Vánocích 2012, takže to bylo sepsané velmi rychle, protože deadline byl někdy na začátku ledna, on mi o tom řekl až někdy teda kolem toho 20. prosince, takže to byla taková rychlovka. Ten článek nebyl jako, ta první verze rozhodně nebyla nějak skvělá, ale ty výsledky byly jako na první pohled velmi dobré a prostě lidi v tom Google Brainu, tak všichni věřili, že to bude prostě strašně přelomový nápad a všichni to budou používat. Já jsem byl o tom svém jako kdyby nápadu trochu skeptičtější než ostatní, ale to si zase myslím, že je prostě takový ten kulturní bias, že prostě v Kalifornii jsou všichni optimističtí ohledně úplně všeho a zase u nás si myslím, že všichni jsou pesimističtí úplně u všeho, ale prostě to je život. No a já jsem tedy doufal, že když vydám tady tento nápad, že by to mohli třeba používat tak během toho roku tak desítky lidí, protože jsem viděl, kolik lidí tady v tomto oboru zhruba o ty vektory má zájem, takže jsem byl jako, jsem si myslel, že jsem optimista, že by to mohlo být tak 50 lidí, kdo to jako využije. No článek jsem tedy pak vydal v tom lednu, tu první verzi, a ten tedy mi z té konference zamítili, i když tedy vzali v podstatě skoro všechno, ale měl jsem tam nějakého naštvaného anonymního reviewera, který mi to zhodil, že nedostatečně cituji nějakou práci někde od jakéhosi studenta, od Jeffa Hintna, který je prostě strašně slavný, ale já jsem byl přesvědčený, že není třeba, abych citoval články, které vlastně dělají to, co já jsem dělal už nikdy na diplomce, že stačí citovat moji diplomku, takže jsem to tam prostě připsal spoustu těch self-citací, protože se mi to nezdálo a pak tomu se tak říká, když citujete sami sebe, ale prostě jsem měl ten Wordtovek postavený už z části na výsledcích, které jsem měl popsané v diplomce v roce 2007, takže jsem to tam pak explicitně uvedl, takže možná, že ten článek vypadá, že tam cituju moc sám sebe, ale to byla už jenom reakce na ty reviewery. A nevadí, tak pak kdybych poskočil pár měsíců, chtěl jsem samozřejmě vydat ten svůj kód, protože to jsem dělal prostě vždy předtím, než jsem šel do Google, tak jsem byl třeba v Microsoft Research, tam se mi taky podařilo vydat ty zdrojové kódy, které jsem dělal, když jsem byl na VUTčku Brně, tak jsem taky prostě republikoval ten RNN LM Toolkit, kde bylo všechno o tom trénování rekurentních sítí, generování textu, tam prostě bylo už od roku 2010. Dneska je to doslavná jako kdyby věc, která se používá dodnes, když vidíte nějaké takové ty projekty, kde se generují právě třeba ty věty nebo přímo nějaké příběhy z těch neuronových jazykových modelů, tak já už jsem měl tady někde na webu v tom 2010, takže myslím, že jsem to taky dělal jako první na světě. Nevadí, ale taky já jsem teda usiloval o to, abych i v tom Google teda vydal ten svůj projekt jako open source, ale nebylo to lehké. Starší kolegové, někteří se mi smáli, že to nemá cenu zkoušet vůbec, protože mi to bez tak nikdo nepovolí, protože Google je tady takové jako převratné věci, ještě když to prostě funguje super, tak přece to nebude dávat konkurenci, že? A ještě zdarma s nějakou licencí, že je to použitelné pro nějaké komerční projekty. No to prostě se jim smáli, že to mi nikdo prostě nepotvrdí. No, usiloval jsem o to, zaseklo se to pak na nějakém manažerovi v New Yorku, a trvalo to prostě měsíce a vypadalo to, že fakt mi to teda nepovolí, abych to vydal, jenže já jsem teda byl v tom týmu, který měl velmi slavného vedoucího, to byl Jeff Dean, který byl vlastně jako kdyby top inženýr v celé firmě a jako naprogramoval toho spousty úplně od začátku Google, on byl možná, já nevím, zaměstnanec číslo 20 plus minus, už si nepamatuju to jeho číslo, ale byl prostě jeden z těch nejstarších a byl to ten, který vlastně zoptimalizoval vůbec vyhledávač, úplně ty první verze Google, co asi znáte, tak to už bez tak byla jeho práce, protože
protože ještě ty starší verze od Sergeje Brina a Larryho Page, tak to si můžete někde najít na internetu, a ty vypadaly docela komicky. A takže prostě to byl velmi důležitý člověk, který si mohl v rámci Google dělat cokoliv. Dneska už, myslím, vede jako viceprezident, nebo jaká je jeho role, celý vyhledávač a celý výzkum Google. A takže když to prostě šlo přes něj, tak to povolení jsem teda najednou dostal a mohl jsem teda vydat ten svůj projekt jako open source, což mě pak až překvapilo, kolika lidem se to líbilo, takže místo toho, abych měl těch 50 uživatelů během jednoho roku, jak jsem jako očekával, tak těch uživatelů byly prostě tisíce během 24 hodin po tom vydání a asi za dva dny o tom udělala nějaká americká televize i reportáž, že prostě Google najednou, že tady vydal nějaký open source word to vec a co to má znamenat, jestli už prostě umělá inteligence je za rohem a samozřejmě, že si tam pozvali jako hosta ne mě, ale Ray Kurzweiler, který tam prostě zase prostě prezentoval ty své vize toho exponenciálního růstu inteligence a tak dále. Takže bylo to takové jako komické, ale každopádně to bylo jako úspěšně a nakonec se to líbilo i spoustě dalším lidem právě v Google a od té doby mi přišlo, že vyšlo vlastně strašně moc těch open source projektů, kde opravdu to lidi můžou používat jako z univerzit a tak dále. Nakonec ten TensorFlow třeba, to bylo takové jako kdyby pokračování z Google Brainu, kde zase jsme vydali celou tu knihovnu na trénování neuronových sítí jako interní, to, co jsme měli v Google. Takže já si myslím, že tady ten trend toho open source, jakože je vlastně velmi výhodný i pro ty firmy, i když to na první pohled není zjevné, protože nakonec se díky tomu podařilo Google najmout spoustu jako skvělých vědců, kteří už věděli, na čem tam děláme, mohli si to vyzkoušet a viděli, že prostě že děláme něco zajímavého, mohli to rozšiřovat a vlastně nám to pomohlo velmi jako s hiringem. A nakonec ve Facebooku jsme dělali úplně to stejné zase, taky jsme vydávali co všechno možné na internetu zdarma, aby prostě jsme se ukázali před tou vědeckou komunitou, jak jsme prostě špičkoví, no. No, těch příběhů, já vím, že je hodně a tady ten je krásný, i když smutný, ale je úžasný, že vlastně Tomáš, i když na to byl často sám, tak prostě vytrval. A to je ta věc, který bychom se neměli bát ani jako lidi, jako jednotlivci, ale ani jako Češi, že ono to nevyjde na poprvý. A ten člověk si kolikrát narazí hlavu do zdi a naráží tam znova a znova a znova a jde buď proti politikaření nebo jde proti proudu, ale musí vydržet a když vydrží, tak to dá. A já myslím, že my jako národ jsme tady na to hrozně našlápnutý, jsme úžasně inovativní, jsme chytrý, jsme vzdělaný a nesmíme se bát té budoucnosti, naopak to prostě drapsnout za pačesy a vydat to. A nedoufat v těch 50 uživatelů za rok, ale jako proč ne si dát tu metu těch několika tisíců během 24 hodin, protože třeba já vždycky, když si třeba s Tomášem o tom povídáme, tak ty Američani tady v to věřej. Oni jako tady s tím PR, oni prostě jako nemají problém a jdou do toho po hlavě a i když se to nepovede, tak my bychom, myslím, se občas měli naladit na podobnou vlnu. No, já se ještě chci dostat k tomu transhumanismu a taky k týmu budoucímu výzkumu, kde vlastně vidíš jako svoji pozici v rámci toho oboru. A tam bych to chtěla zakončit, protože to je něco úžasného a Tomáš vám k tomu řekne mnohem líp a expertněji samozřejmě než já. Tady se nám jako rýsuje jedno hlavní téma a to je sice, že umělá inteligence není odtržená od našeho života. Není to jenom proto, že nejste programátor, jenom proto, že nejste vědec, neznamená, že se vás AI nedotýká. A je to o tom vlastně najít takový ten sweet spot, takový ten krásný balans mezi tou vědou, tím PR, který je důležitý, který tam prostě být musí, jinak o těch vašich výsledcích nebude nikdo vědět. Když budete super vědec, prostě zavřený někde v kumbále, tak jako paráda, ale nikdo se o tom nedozví a nikdo ty vaše výsledky nekoupí. Takže i si myslím, nejenom z pohledu umělé inteligence, ale i České republiky. My tady to musíme najít a musíme tady ten balans najít dobře, aby jsme byli schopni vědce typu Tomáš podporovat, prostě tlačit je na to výsluní, aby mohli dělat tu vědu, aby nemuseli dělat zbytečnou byrokracii, jako například vyplňování daní, což je další příběh na další session, ale aby jsme se v tom světě mohli nějak jako silně a škálovatelně zviditelnit. A tak Tomáši, budoucnost tvýho výzkumu v kostce. Jak to vidíš, jak se vidíš? No, tak já bych, jak jsem zmiňoval teda ten stav současné AI, tak to ono to možná působilo tím dojmem, že to tak jako trochu zazuju v tom, že se nejedná o nic komplikovaného, že je to vlastně taková, jako kdyby pokročila statistika, ale já jsem se právě tady o tu umělou inteligenci zajímal právě kvůli tomu, že tady mi to přišlo jako takové strašně zajímavé téma, jak bychom mohli vytvořit nějakou paralelu lidské inteligence vlastně ve strojích, jak bychom mohli vytvořit nějaké modely, které se dokáží učit podobně, jako se dokáží učit lidé.
jak bychom mohli vytvořit počítače, které by vlastně mysleli. A to mi přišlo prostě strašně zajímavé. A na jednu stranu teda tam vůbec nejsme a těžko říct, jestli se tomuto stavu vůbec zblížíme, a řekl bych, že s těmi neuronovými sítěmi teda prakticky určitě ne. I když jsou tady velmi užitečné nástroje, ale prostě to jsou statistické nástroje, které můžou dělat velmi jako zajímavé věci právě v oblasti klasifikace, ale prostě nepřesahuje to tady tuto doménu. Ale to, co mě pořád prostě zajímá, je ta umělá inteligence a proto se snažím dělat tady tím v tomto směru, tedy snažím se prozkoumávat jako kdyby obory, které si myslím, že mají ten potenciál a které ještě nejsou dostatečně prozkoumané v současné době. Je to právě oblast komplexních systémů, které zní jako strašně komplikovaně, ale ve skutečnosti ta realita není komplexní, ale jednoduchá. Vlastně komplexní systém je nějaký systém, který je složený z nějakých jednoduchých částic, které spolu nějakým lokálním způsobem interagují a vytváří jako kdyby nějaké globální chování, kde na vlastně ty komplikované vlastnosti vznikají jako kdyby sami od sebe. Příkladem to je třeba evoluce v přírodě. Jako když se podíváte na člověka a tu lidskou inteligenci, tak to můžete vidět jako produkt nějakých jako kdyby jednoduchých fyzikálních zákonů, které se de facto aplikují na hmotu a iterativně se vyhodnocují přes ty miliony a miliony let a nakonec vám z toho vznikne v některých případech struktura typu DNA, která pak dále se jako kdyby kopíruje s tím, že tam vznikají nějaké odchylky, které přežívají, a tak to nám vlastně vzniká jakási komplexita tady na planetě Zemi. A teď je otázka, jestli bychom toto dokázali modelovat matematicky, jestli bychom dokázali navrhnout modely, které vlastně navyšují tu svoji komplexitu nějakým implicitním způsobem. A jestli bychom pak tyto modely mohli použít právě jako základ jakési evolučně vzniklé umělé inteligence, tak to mi přijde jako velmi zajímavé. Zase nejsem vůbec první, kdo tady s těmito jako high-level myšlenkami přišel. A nakonec jsem to vysledoval potom zpětně až někdy do poloviny minulého století, zase samozřejmě, kdy prostě vznikaly ty první počítače a právě ti někteří z prvních počítačových vědců tak viděli právě tu evoluci jako možnou inspiraci pro to, jak bychom mohli vytvořit něco jako tu umělou inteligenci. A teď mi to prostě přijde jako strašně zajímavé téma, jak vlastně vytvořit matematický model jakési umělé evoluce, kde by nám narůstala komplexita a pak ovlivňovat tady ten rozvoj tím směrem, aby ta evoluce tohoto umělého života vlastně produkovala struktury, které jsou pro nás nějakým způsobem užitečné. Ale to je prostě science fiction momentálně vědecké, to znamená, že toto je obor, který jako se pokoušíme prozkoumat. Já a pár studentů ještě se mnou na cirku a to je ta mini vědecká skupina, kterou teďka buduju, tak do budoucna snad se nám podaří objevit něco zajímavého, ale každopádně je to velmi jako kdyby průzkumnický typ projektu a nikdo neví, jestli vůbec to řešení leží tady tímto směrem, tak budeme to prostě zkoušet a uvidíme, kam se až dostaneme.